Kolik potřebuji mít peněz v ETF-kách, abych mohl říct, že jsem finančně nezávislý? Hele, asi 10 milionů. Pokud by si dokázal vyžít 30 tisíc, což si nejsem úplně jistý, Vojto, tak by ti stačilo 10 milionů. Pravidlo 4% ti říká, že pokud dokážeš vyžít ze 4% toho svého portfolia po dobu roku, což abys měl 30 tisíc, tak to dělá na přibližně 400 tisíc ročně, tak by ti teoreticky při tom pravidelném čerpání renty neměly dojít peníze.